studuje francouzský jazyk na pedagogické fakultě 5. rokem a říká, že každý učitel musí být i trochu hercem. Veronika Planerová je jednou z organizátorek festivalu francouzského divadla a zároveň členkou divadelního souboru Echo. Myslím si, že divadlo je prostředkem k tomu, který může člověku usnadnit cestu i v tom cizím jazyce, aby to tomu porozuměl a aby ztratil zábrany v tom jazyku. Festival umožňuje setkání lidem z různých koutů Evropy, které spojuje vášeň pro francouzštinu a pro divadlo. Jednou z nich je paní Maria Frengy, která pravidelně vede divadelní workshopy. Je crois que cette rencontre, ce festival qui se passe maintenant il y a je crois 8 ou 9 ans, c'est une magnifique idée de rencontrer des différentes projets, des différentes manières d'approcher la pédagogie et en même temps le théâtre. Součástí festivalu nejsou jen workshopy, ale také různé přednášky a divadelní představení. Za mnou za malou chvíli začne premiéra stínového divadla s názvem Kráska a zvíře. To je hra, na které si režii poprvé vyzkoušeli i samotné studentky. Začátek byl hodně obtížný, protože jsme museli nejprve napsat scénář, museli jsme ho nechat přeložit, potom jsme museli začít vymýšlet vůbec, jak budou vypadat loutky. Mě to ještě dobíhá, ještě si to neuvědomuji úplně, že už je konec, že už to fakt proběhlo, že to není sen. Milovníci francouzského divadla mohou na představení dorazit i v průběhu roku. Divadlo Echo jich plánuje uvést hned několik. První zahrají už před Vánocemi. Pro Muni TV Eva Štefanková a Daniela Krásenská.